Já vás zdravím u dalšího videa. A dneska otestujeme nějaký takový random Steam klíče. Bude vlastně o to, že budeme na G2A a tam prostě koupíme nějaký klíče na Steam, který budou úplně random, takže to může být úplně nějaká random tržera. Nebo to může být nějaká úplně brutálně dobrá hra. A pak bych sem zkusil ještě koupit takovou závodní hru, jednu, a třeba tam dostaneme Forzu. Většinou tady ty klíče jsou profitový a třeba ty trojkový, těma třema klíčema jsou většinou profitový, ale většinou ty hry stojí za nic, ale třeba nemusí. Já už jsem to teda jednou zkoušel, ty klíče, co jsem zkoušel včera, tak budou i v tomhle videu, protože ta jedna hra z toho byla hodně dobrá a dala se reálně hrát a fakt mě bavila, pak jsem si to dohrál. Takže se zrovna teda vrhnul na to, když jsme na G2A teda, a já bych teda tady sel někde dolů, tady někde budou ty klíče, tady dokonce pět random klíčů. OK, tak jsem to našel, jsem to přes odkaz, když tak odkaz vám dám do popisku. A máme tady teda random 3 Steam klíče, tady koukám, že dole jsou ještě nějaký. Jsou dokonce ve slevě. Kaž, co to je zač. Jo, takhle, to je bundle. Jo, ale legendární hry nějaký. Já jsem teda koupil tohleto. Já budu mít ještě nějakou slevu. Nebudu mít sice G2A+, ale budu to mít jakoby za tu cenu G2A+. Pak tady máme ještě... Přemýšlel, že bych to zkusil koupit, protože by to mohlo být zajímavý. A nebo tohleto. A nebo bundle. Tyjo, že jsem koupil rovnou takhle bundle toho. Nějaká legendary hra. Racing hra nějaká random. Tyjo, to by mohlo být dobrý. No takhle, jako určitě jako první by jsem teda koupil tento. A já ještě předtím, než to koupím, tak vám ukážu teda ty hry, co jsem teda koupil včera. OK, tady byly ty klíče teda, takže první hra byla Trivia Vault Super Heroes Easy Achievements. Tahle ta hra, já jsem ji jakoby aktivoval, ale ono když jste na ní ve Steamu jako klikli, jako v knihovně, tak se vám strašně, no prostě vám spadl Steam. Já jsem to pak rychle skryl, naštěstí Steam vás nehodí pak zas do té knihovny na tu stejnou hru, takže jsem měl možnost to skrýt, takže tohle to teda, to si neukážeme. A k tomu to mělo 5000 achievementů, který jsem údajně vlastnil. Pak hra druhá byla Hawkshot, která byla brutálně dobrá, jako byla to nejlepší z těch všech tří. Rovno si půjdem zahrát. Je to tato hra, já se teda už dohrál. Schválně si ji teda půjdem zahrát. OK, asi nějak takhle vypadá prostě ta hra. Je to taková puzzle hra, bych řekl. To je vlastně, že se takhle prostě přitahujete, jo, a prostě tady k tomu Emeraldu, nebo co to je, nebo to není Emerald, ale nějaký mu tam tu věc, to musíte prostě přitáhnout. A je to vždycky takhle jiný a je to docela zábava. Já jsem to včera teda hrál, utáhne to prostě v každý počítač. A půjdeme teda ještě do toho main menu, jestli teda back to level, ale jo, ta grafika teda není nic moc, ale třeba ten level 24, ten je prostě takovej to. Já si to doufám teda povede. Je to taková primitivní prostě hra, jako tohle to byla jednoduchá hra. Nebo jednoduchý tady to. Se teda podívám ještě teda, to byl level 22 to byl myslím. Tohle to, no, tady takováhle special mechanika. Nová. OK. Ono to je takový těžší trošku. Doháje. Jako nebude to tady asi hrát nějak extrémně dlouho. Jsou to... No dobrý, tak. No a to teda byla první, teda ta druhá hra. No a ta třetí hra, tohle to byl Lone Mover Game Mission. To je tato hra. Jo, ještě jsem vám možná mohl říct, kolik stojí originálně ta hra. Tohle je teda ten Hawkshot. Ten stojí 2 eura. Pak ten Vault ještě. Normálně stojí 10 eur. A taková ona reálně nevypadá zase tak špatně, jako asi bych si to nekoupil za 10 eur, ale zahrát jí prostě nemůžu, protože že to vždycky zhodí Steam. No a pak ta třetí hra, to je tady ta Lawn Mover Game. Teda v obchodu stojí normálně 2 eura.
A když dáme hrát, tak takhle vypadá nějak menu. Dáme teda play, dáme třeba asi ten poslední level, ten byl docela bizarní. No a asi takhle nějak vypadá ta hra. A jako ta grafika jako není zas tak strašná, ale prostě jde o to, že nemusíte sbírat hvězdy. A jenom jsem chtěl zmínit, že tohle je sekačka, která jezdí vesně. V zimě prostě jezdíte sekačku. Já, co musím pochválit, ten první pohled a ty kilometry za hodinu, jak tam jsou takhle umístěny. Jako z prvního pohledu to nevypadá tak špatně. A co je špatný, jsou ty hitboxy, jako... Já se tady k té hře vyjadřovat nebudu, je to prostě hrozná hra a já nevím, no. Jako zkusíme to asi dojet. Drift, ta sekačka driftí úplně. Poslední dvě hvězdy. To jo. Když se někde vynechal hvězdu, že tohle to je konec. Doufám, že to bylo někde blízko. No, tak tohle to prostě byla ta hra, je to hrozný. To je strašný tohle. Okej, nebo víte, co mě napadlo? Já nebudu kupovat tady ty tři random Steam klíče, ale koupím tady ten bundle. Nějaká legendární Steam hra a racing, nějaká hra. Vypadá to, nebo takhle, koupím to prostě, tady asi víte prostě, co může být. Já jsem to kupoval s kámošem a ten dostal tu první hru, ten Vault, úplně stejně. Ale zkusíme teďka tohleto. Ušetříte 500, 600, to má nějak v akci. Víte co, já to zkusím koupit. Jo, dobrý. Já to fakt udělal. Aha, mám teda tady ty dvě hry. Já bych začal prvně tou racing hrou. Drift Horizon Online. Tak aktivujeme produkt. Vidíme Drift Horizon Online. To je tato hra. Je to vypadá reálně dobře. Počkejte, nainstalu. Máme se do obchodu, kolik to stojí normálně. Normálně to stojí 5 eur. Tyjo, hej, ale to vypadá dobře ta hra. Míšená, ale máme se na trailer. No, jako jo. Ale vypadá to, že to jako nějak náročný není, jako Windows XP. Pentium ještě, GTX 200, tak to rozjede úplně všechno. Bojím se trošku ty grafiky teda, tak dáme hrát. Už se to loaduje. Vypadá docela dobře ta hra. Jsme teda tady a máme třeba Supru. Grafika. Hike. Play. Myslím, že to bude třeba Forza, protože mě to nabejtilo. A protože to je japonsky. To se ovládá na šipkách. Co to je za grafiku? Ta grafika je dobrá, ale zároveň hrozně špatná. Jo, takhle, my tady musíme být. Duchem, ta grafika teda otřesná, jo, jako. Ta hra je hrozná. On má mnohem větší score než já, ale ta hra je hrozná. Ta grafika je odpadní na rozdíl od toho traileru. Teda. Já to trošku stiším, protože já si myslím, že tam bude extrémně křičet. A je to strašný teda. To je hrozná hra. Nevypadá úplně nejhůř, je určitě lepší než tam ta... Tady ta hra Lawn Mover, něco. Ne, to je hrozná hra. A půjdeme se teda podívat ještě na tu druhou hru. Nějaká legendární hra. Doufám, že jsme začali tou horší hrou. 3D puzzle. To není úplně legendární. Máme ji tady. Ne, to zase bude nějaká... No, ale
No. Jo. Proč to jmenuje 3D puzzle? Když dosáhle je tady normálně hra nějaká. A už je trailer, který má 10 sekund. Ale kladný hodnocení. Dáme na install. Tyjo, tady tohle, co jsem ještě nevím. 3 herce. Tyjo. GTX 450. Tak dáme hra? Zkusíme to. Je to nějaká hra v Unity. What? To je nějaká levná hra zase v Unity. Můžu tady něco dělat? Jsem si chtěl nasednout do auta, už to nejde. Co tady máme dělat? Tady máme stopovat nebo co? Proč ty achievementy jsou tady tak... Co to je za hru? A proč tady můžu procházet takhle budovama? Proč ta hra vypadá... You are... The best? A řídí... Ale já tady ne... What? Co tady má dělat? Jako chodit se tady nedá, jako to má hrozný delay toho zastavení, ale... Řekl bych, že 80 korun úplně jako z okna vyhozených, protože ta hra je hrozná. Obě byly hrozný. What? OK, tak tady prostě asi chodit jenom budu. Jako... My si můžeme respawn. OK, zkusím nic chránit za těma modrýma věcma. Že můžeme chodit skrz... Skrz stěny prostě. A ta senzitiva to je teda hrozná si tam takhle. Štěpá, když se zastav... Hej... Okej. Okay. Nevím, co se tady dělá. Aha, tohle to bude asi pro toto video všechno. Touto hrou to ukončíme a já doufám, že se vám líbilo, jestli budete chtít pokračování, dejte like, odběr a tohleto byly lehce retardovaný hry, hele. OK. Jo. Co to já jsem to dořekl, tak chodím pod mapu. OK. Takže teda zatím čau.